Lidé dobří, přečteme si pohádku. Dobře tak, že je smrt na světě. Za starých časů, když ještě Pán Bůh a svatý Petr spolu chodili po světě, přišli taky jednou na večír k jednomu kováři a prosili o nocleh. Ten kovář je hned ochotně přivítal, hodil kladivo, co v ruce držel, pod nákovadlo a vedl je do světnice. Na to pak šel a dal ustrojit dobrou večeři. Když bylo po večeři, řekl svým hostům: vidím, že jste po cestě tuze ušli a že byste si rádi odpočinuli. A bylo to dnes taky parno, až se slívalo. Vyspěte se v mé posteli, já si lehnu do stodoly na slámu. Na to jim dal dobrou noc a odešel. Ráno jim přichystal snídani a potom ještě kus cesty vyprovodil. A když se s nimi loučil, řekl: dal jsem, co jsem měl, vezměte málem za vděk. Tu potáhl svatý Petr po straně Pána Boha za rukáv a pravil: Pane, což pak mu za to žádnou odměnu nedáš, že je tak hodný člověk a že nás rád viděl? Odměna tohoto světa je odměna lichá, já ale mu jinou chystám v nebesích, řekl Pán Bůh, ale pak se obrátil ke kováři a pravil: žádej, co chceš, tři prosby ti budou vyplněny. Kovář se zaradoval a řekl: když je tomu tak, tedy pane, učiň, abych byl ještě 100 let živ a zdrav tak jako dnes. I řekl Pán Bůh: stane se, jak žádáš. A co chceš dále? Kovář se zamyslel a řekl: co mám žádat? Mně se tak na světě dobře vede, co každý den spotřebuju svým řemeslem, si vždycky vydělám. Učiň tedy, abych měl vždycky dost díla, tak jako doposud. I odpověděl Pán Bůh: i to se ti vyplní. A co žádáš do třetice? Tu již milý kovář nevěděl, co má říct, ale rozmyslel se a za chvíli řekl: inu, když jsi, pane, tak dobrý, tak tedy učiň, aby každý, kdo si sedne na tu židli, co jsi ty na ní u mě za stolem seděl, nemohl z místa, dokud já ho nepropustím. Svatý Petr se tomu zasmál, ale Pán Bůh pravil: staň se, jak jsi řekl. Na to se rozešli. Pán Bůh a svatý Petr šli rovnou cestou dále a kovář běžel s radostí domů. I stalo se, jak Pán Bůh přislíbil. Všichni známí okolo něho už pomřeli. On ale byl ještě zdrav a čerstvý jako ryba. Práce měl hojnost a zpíval si od rána do večera. Ale všeho do času. Těch 100 let konečně také uplynulo a smrt zaklepala na dveře. Kdo je to? Ozval se kovář. To jsem já, smrt, a jdu si pro tebe. I pěkně vítám, to jsou k nám hosti, řekl kovář a potutelně se usmál. Jen dál, vzácná paní. Počkej jen, až si tuhle ty kladiva a kleště trochu srovnám, však jsem hned hotov. Zatím se trochu posaď na tuhle židli. Vím, že jsi ušla, že se po světě něco naběháš. Smrt se ničeho nenadála. I nenadála se dlouho pobízet, nenechala se dlouho pobízet a posadila se. Tu se dal kovář do hlasitého smíchu a řekl: teď si tu seď a nehni se mi odtud, dokud já nebudu chtít. Smrt se počala vzpínat, rachotila hnáty, klepala dásněmi, ale nebylo to nic platné. Nemohla z místa a musela sedět,
jako by ji přikoval. Kovář se smál, až se za břicho popadal. Zavřel dveře a šel po svém. Byl rád, že se už nemusí smrti obávat, když ji má doma chycenou. Jeho radost ale netrvala dlouho. Brzy shledal, že se zmýlil. Měl doma pěkně vykrmeného vepříka a chtěl si ho pro potěšení zabít a šunky dát do komína. Neboť velmi rád pěkně uzené šunky jídal. I vzal tedy sekiru a dal vepříkovi ránu do hlavy, až se převrátil. Ale zatímco se schýbal pro nůž, vepřík se najednou zase zdvihl a roch, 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 pryč utíkal a dříve, než se kovář ze svého leknutí zpamatoval, byl ten tam. Počkej, mrcho, však já tě dostanu, pravil kovář a zatím šel do chlívka a vytáhl husu. Krmil ji už 2 neděle na posvícení. Aspoň na tobě si dnes pochutnám, řekl si, když mi ty jitrnice upláchly. Vzal nůž a chtěl ji zaříznout, ale z husy nevytekla ani kapka krve. A jak tak kovář se divil, husa se mu najednou z ruky vymkla a kejha, kejha, letěla za vepřem. To bylo na kováře už příliš. Tak dobře. Tak dobře se dnes pořídil a neměl by si teď ani pečení pochutnat. Nechal tedy zatím husu husou a vepře vepřem a šel do holubníku a přinesl 2 holoubata. I kdyby jemu snad zase něco takového nevyvedli, vzal sekeru a usekl jim na špalku hlavy. Oběma 1 ranou. No, vy alespoň máte dost, zabrumlal a hodil je na zem. Ale světe div se, sotva že na zem dopadly, navlékly se hlavičky zase na krky a frr, holuby byly ty tam. Tu se najednou kováři v hlavě rozsvítilo. I uhodil se pěstí do čela a řekl. Inu, pravda, na to jsem nepomyslel. Proto nemůže nic umřít, že mám smrt chycenou. I zakroutil nad tím hlavou a nebylo mu to milé, že by měl navždycky opustit ty pěkné šunky a jítrnice, ty chutné martinské husy i pečená holoubátka. Ale co dělat? Smrt propustit? To ne, ta by si ho nejdřív ze všech odvedla. A tak si řekl, že bude místo masa jídat hrách a kaši. A místo pečení je péct koláče. Však ty jsou, když to jinak nejde, taky dobré. Nějaký čas ještě to tak šlo, dokud byly staré zásoby. Ale přišlo jaro a tu teprve nastala ta pravá bída. Všichni živočichové, co jich v loni bylo, zase z jara obživli, ani jeden nechyběl. A k tomu narostlo takové množství mladých, že se jim ani všude hemžilo. Ptáci, myši, kobylky, brouci a jiná havěť sežrala a zkazila všechno obilí na polích a luka byla, jakoby je vypálil. Stromy na zahradách stály jako metly, listí i květy ožrali motýly a housenky a nebylo možné ani jednoho zabít. V jezerách a řekách bylo takové množství rybiček, žab, vodních pavouků a jiného hmyzu, že voda jimi zasmrádla a nebylo možné ji pít. V povětří pak byla mračna komárů, much a mušek a na zemi taková síla ošklivého hmyzu, že by byli museli člověka umořit, kdyby byl mohl umřít. I chodili lidi polomrtví jako stíny, a nemohli ani být živí, ani zahynout. Když kovář viděl, jaké neštěstí svou pošetilou žádostí na světě způsobil, řekl, přece to tak pán Bůh dobře učinil, že je ta smrt na světě. Šel a sám se jí podal a propustil ji. Smrt si ho odvedla a všechno zas bylo
jak má být. Zazvonil zvonec a pohádky je konec.